Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 78, 17, 11, 1, 52, 66, 27, 14, 26, 67, 8, 64, 4, 5, 41, 50, 76, 20, 6 a číslo 70. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 2, 3, 8, 4 a 5. Výhercům blahopřejeme.